terénu. Protože když si to uvědomíte, jak vypadala na Ukrajině a v Rusku takzvaná Rasputica, nepředstavitelné množství bahna a bláta, kde se německé jednotky, které byly stavěny především na to, aby se pohybovaly po zpevněných komunikacích střední a západní Evropy, byly naprosto nepoužitelné a velmi se těšilo, až už konečně začne mrznout, jenomže na druhou stranu mrazí -40, na to němečtí vojáci zrovna tak nebyli připraveni. Tady před vámi dofilují automobily, je to obrněný automobil SDK FZ 222 a jeho pozdější mutace, která má o nápravu víc, jsou to teda automobily značky Horch, které mají značení pro ukázku v Polsku, protože v té době Německo používalo tyto plné bílé kříže, které ale měly velkou nevýhodu, protože zároveň sloužily jako ideální cíl při zaměřování protitankové palby. Zprava se blíží jiné maskovací kamufláži, to znamená ne v té klasické pojmu šedý, ale kamufláži evropská žluť, nebo Evropa gelb, která byla používaná od dubna 1943. Je to automobil Steyr. Automobil Steyr je vzduchem chlazený benzínový osmiválec, má náhon na všechny 4 kola a má jako jeden z mála německých automobilů i uzávěrku diferenciálu. A konstruktor tohoto vozu byl profesor Porsche, jinak rodák z Liberce. Takže toto je unikátní Steyr, takzvaný Offizierwagen, to znamená terénní automobil pro důstojníky. Za ním jede legenda německých jednotek, je to automobil Opel Blitz, obsah 3,6 litrů, 6válec, 4 rychlosti dopředu, 1 dozadu. Některé z těchto vozů byly pohon 4x4, to znamená i náhod na přední nápravu. A výrobek této firmy má na sobě normální, tehdy již používanou budku řidiče, jmenovalo se to Anhaltsholz Schofferhaube, to znamená jednotná dřevěná kabina řidiče. Za ním jede velice jednoduchý automobil, je to automobil Fenomén, z kterého později vyšel automobil Garant a nakonec Robur. Další je stroj, který připomíná, jak vypadaly německé kolopásové transportéry SDK FZ 251 varianta A, to znamená se sešitmenou zádí, která má sešitmení i v protisměru. Tyto vozy jsou, tento vůz je opět kamufláží tak, jak jej používali při zahájení polské kampaně v září 1939. Ty obrněné automobily nezabloudily, ale jedou dolů, protože se připravují na další ukázku.